Čau. Čau. Už jsme tady po menší pauze zase. Přinášíme ti Smart Volley sestavu čtvrtfinálových sérií Unika Extraligy. Uvidíš samozřejmě ty nejlepší hráče na jednotlivých postech, ale i... Jako vždycky vám představíme nejlepší výkony v rámci herních činností všech těch čtvrtfinálových sérií. Takže pojďme na to. Než se dostaneme k první čtvrtfinálové sérii, tak vám jenom chci říct, že s Machym natočíme ještě extra povídání o každém jednotlivém zápase, takže teď to bude takové stručné. Karlovy Vary a Kladno, první s osmým, ať se Karlovy Vary dozvěděli o svém soupeři až dva dny před tím začátkem, tak se stihli připravit. Bylo to takové rozpačité, v prvním zápase prohrávali 2-0, ale pak vyhráli 3-2 a pak vyhráli i další dva zápasy, takže 3-0 na zápasy a Karlovy Vary jdou do semifinále. Jak už přede mnou říkal Saša, tak jeho stroj se dozvěděl svého soupeře taky dva dny před začátkem čtvrtfinálové série. A tím nebyl nikdo jiný než Odolena Voda. Na Odolce bylo trošku vidět, že už byli možná jednou nohou na dovolené, k té sérii tak i přistoupili. Bylo to 3-0, úplně jasně, jeho stroj se ani nezapotil a tak máme druhého postupujícího do semifinále. Vítěz českého poháru Dukla Liberec měla mít papírově lehčího soupeře ostravské, ale nakonec to byla nejdramatičtější série, která se protáhla do pěti zápasů a Dukla nakonec to uhájila a postoupila do semifinále. Ale sledujte náš další pořad, tam to detailně rozebereme, že to vůbec neměli jednoduché. Od čtvrtfinálové série, kdy proti sobě nastoupili Lvi Praha proti SKV Ústí nad Labem, jsem měl obrovské očekávání. Přece jenom potkali se čtvrtý s pátým. No jo, jenže Ústí... Jakoby došlo a díky tomu i série nebyla delší než tři zápasy. 3-0 vyhráli Lvi a jsou tak posledním postupujícím do semifinále. Nejlepší výkon za zadní čárou ve všech čtvrtfinálových zápasech předvedl Casey Scouten v tom třetím zápase proti Odolce. Tenhle týpek z Kanady vyhrál třikrát MVP v sestavách kola a drží nastavenou fazonu i dál. A pojďte se podívat, jak mu to šlo. Kuma Janouch je renesančním hráčem. To už víme dávno. A potvrdil to právě v prvním zápase proti Ústí nad Labem, kde předvedl neskutečný výkon v poli, který byl zároveň nejlepším v rámci čtvrtfinálové série. Takže pojďme se na to podívat. Jistotou na přihrádce nejenom v dresu jeho stroje je Petr Michálek. Předvedl to hned v tom prvním zápase série proti Odolce a pak chtěl se podívat, za co má titul nejlepší přihrávač čtvrtfinále. Celou čtvrtfinálovou sérii zdobila Ostravu hra v poli. A nejlépe si tady s tou činností poradil libero Damian Sobčák v druhém zápase proti Dukle, který Ostravě hrála 3-2 a on na to měl určitě lvý podíl. Druhým smečařem čtvrtfinálových sérií Unika Extraligy je liberecký Tomáš Kryško. On se nám tak nějak až probral v tom posledním zápase a za ten výkon právě je do sestavy nominován.
Při absenci Nedelkoviče se Petr Špulák postaral o to, že ho nahradil v sestavě jako toho vůdce týmu a potvrdil to hlavně v druhém zápasu čtvrtfinálové série proti Ústí nad Labem právě na severu Čech, kde předvedl excelentní výkon hlavně na servisu. Takže Petře, gratulujem. Až na čtvrtfinále si nechal svou premiéru v sestavě podle Smartvolley nahrávač Ostravy Tomáš Jambor. Konečně někdo z bestečí. Jambo, gratulujem. Nejlepší výkon čtvrtfinálové série na pozici smečeře předvedl jihostrojský kůň Petr Michálek. A to v tom druhém zápase proti odoleně vodě v městě Mezipoli. Takže Péťo, gratulujem. Nejčastěji krát vyhlášeným univerzálem Smartvolley sestavy byl drobek Honza Štokr a v té nastavené lajně pokračuje dál. I ve čtvrtfinále je to zrovna on. Drobek táhnul Duklu a dotáhl ji do semifinále. Asi sami vidíte, že v naší sestavě toho čtvrtfinále jsou tři hráči z Dukly. A proč tomu tak asi je? Měli prostě pět zápasů na to nám ukázat ten nejlepší výkon. A ten úplně nejlepší výkon ze všech nám předvedl Šimon Krajčovič z Dukly a my mu takhle gratulujeme. Borcem nakonec čtvrtfinálových sérií je kapitán ostravských David Janků. On dotáhl Ostravu až do toho pátého zápasu na Dukle, který se ale bohužel neužil až do konce, ale věřím, že všichni na ně budeme myslet a pošleme mu pozitivní energii, aby se uzdravil co nejdřív. Davide, drž se. No a pojďte se podívat na to, jak mu to šlo v těch zápasech, které dohrál. A to je všechno, co se týče čtvrtfinále. Těšte se na ty semifinálové sestavy kola. Sám budu zvědav, kdo se v nich objeví. Mějte se fajn. Čau.